V čem jste se v Číně zklamal? Jako v zemi. Já když jsem přijel do Číny v roce 2006 napřed na tu návštěvu a pak jsem se tam přistěhoval o něco dříve, já jsem začínal jako zpravodaj až v lednu 2007, tak mě pochopitelně nadchla ta modernita, mě nadchla ta obrovská různorodost toho obrovského města, to je 24 milionů lidí dneska Peking. A já jsem si myslel, že ta modernita, kterou Čína nabyla, nejen v Pekingu, ale v jiných obrovských městech, Šanghaj, Tianjin, že přinese jakési uvolnění prostě politických poměrů. Já jsem si myslel, tady dokonce potom probíhala v tu dobu jedno fórum 2000, jehož téma bylo, jako, co založil prezident Havel, ty konference, a to bylo modernita a demokracie. A já jsem si myslel, že ta modernita, že přinese jakési úlevy, že tam možná budu svědkem toho, čeho jsem byl svědkem koncem 80. let, jako 89. 90. rok v České republiky. A v tom jsem se naprosto mýlil. Tam ta modernita nepřinesla vůbec žádné politické změny. A naopak teďka po nástupu Si Ťin-pchinga k moci, prezidenta Si Ťin-pchinga k moci v roce 2012, se i takové ty náznaky svobod, které ty Číňani začínali mít, úplně jako on to úplně všechno vymítil, úplně to zrušil. Vy jste v několika rozhovorech popisoval, že ta vaše zkušenost, pracovní zkušenost z Číny je mnohem horší, než byly vaše zkušenosti jakožto válečného zpravodaje, kdy jste točil pro CNN třeba v Iráku nebo v Afghánistánu. Opravdu je tedy novinářem v Číně těžší a horší, než být válečným zpravodajem? Já věřím, že ano. A to z toho důvodu, že zaprvé já jsem v těch válkách, třeba já jsem tam jezdíval na dlouho, já jsem třeba jezdíval na 2-3 měsíce v kuse. Pak jsem jel zpátky do Berlína nebo do Atlanty, kde jsem měl možnosti odpočinout, kde jsem mohl chodit do divadla, mohl jsem chodit na koncerty a mohl jsem nějakým způsobem relaxovat. V té válce samozřejmě je to nebezpečné místo. Já jsem byl zraněn v Iráku, ve Faludži. Byl jsem v řadě přestřelek, přišel jsem opět nebo 6 kamarádů, ale vy většinou víte, odkud to může přijít, tohle nebezpečí. Odkud, kde jsou ozbrojenci, kde je americká armáda. To se dá předbívat, ale jinak ta práce je tam jednoduchá. Lidi s váma mluví na ulicích, můžete prostě, není to tak těžké získat rozhovory i s vládními činiteli, s experty a takhle, čili tam je ta práce normální, nikdo vás neobtěžuje, nikdo vás nesleduje, nikdo vás neposlouchává. V té Číně se sice nestřílí, ale ten tlak byl prostě obrovský, jako by nás obtěžovali, vyhrožovali našim čínským zaměstnancům. A my jsme věděli, že nám odposlouchávají po telefony telefony také, to jsme věděli, ale že mají nějaké štěnice i doma, kde jsme bydleli v soukromém prostoru. Stalo se nám několikrát, že jsme třeba se na poslední chvíli rozhodli, že půjdeme do restaurace, že půjdeme s tou naší jako třeba čínskou spolupracovníci nebo s těmi čínskými spolupracovníky a až na chodníku venku jsme se rozhodli, do jaké restaurace půjdeme. A tajná policie potom znala obsah třeba těch konverzací u té večeře, třeba když jsme byli, nebo a ten tlak prostě mě dvakrát, třikrát měsíčně se mi objevilo v mém Gmailu taková červená zprávička, že můj mailbox, že moje schránka mailová byla zpřístupněná z této IP adresy někde v Číně, jo? Čili prostě člověk, že je pod obrovským tlakem neustále. Když jste zmiňoval, že i v těch válečných zónách s vámi mluvili třeba ti vládní představitelé, jak se vám dařilo schánět respondenty právě do vašich reportáží v Číně? To bylo obtížné a prakticky za těch 7 let, co jsem tam byl, se nám podařilo jenom dvakrát udělat rozhovor s nějakým s komunistickým lídrem nějakým, nebo aspoň na nějaké lokální městské úrovni. A jinak prostě, proč by se bavili se zahraničními médií, oni se nemusí zodpovídat komunisté vůbec nikomu. A zprvu ještě bylo jakž tak, že jednoduché jako najít si třeba profesora politických věd, ekonomie na těch univerzitách, ale i to potom začalo být obtížnější, protože oni začali trestat i ty lidi, jako komunisté začali trestat i ty lidi, kteří s náma hovořili, za co, že s náma hovořili. A dneska se za to zatýká v Číně. Dneska já si nedokážu vůbec představit, jako to musí být strašně těžké, podle mě jakákoliv smysluplná práce v dnešní Číně, protože ta situace se mnohokrát zhoršila. Kdo s náma mluvil většinou jako úplně bez ostychu a bez bázně, byli lidé, co už prostě neměli co ztratit, co už se neměli ani koho bát, jako určitě zejména na venkově chudí, kteří přišli o půdu, byli vyhnáni, násilně vysídleni.
s těma se dalo mluvit, ale prostě shánět respondenty bylo velice těžké. Když mluvíte i o těch chudých lidech, tak v té knize popisujete setkání se ženou, která byla nemocná, mimo jiné, a neměla také peníze na splácení dluhu na léky, a píšete: hledáme v peněženkách, co nám zbývá, a dáváme dohromady nějaké 3000 juanů v přepočtu necelých 8000 korun. Na operaci to stačit nebude, ale na nějaké léky a jídlo snad ano. Žena se napřed brání, ale nakonec peníze s pláčem a díky přijímá. Nestáváte se v takovou chvíli, ale vlastně spíše aktivistou než novinářem, který má pozorovat a informovat o tom dění a udržovat si i nějaký odstup od těch příběhů, které zpracovává? Já myslím, že ne. Já jsem pomohl řadě lidí. Jak v Číně, tak třeba i v Iráku. A to je tak, že jsem jim pomohl třeba z Iráku odejít. Pomáhal jsem jim z vízy, pomáhal jsem jim. Já jsem člověk, já jsem novinář a já prostě třeba této ženě bych ty peníze nikdy třeba nedal před tím natáčením, i když my jsme udělali pár záběrů, jak tam stojí a pláče, my jsme prostě ji nepotřebovali, to nebyla respondentka. Ale já prostě, ale stalo se nám, že prostě jsme natáčeli tam, to je taky kapitola o otrocích od žluté řeky, a my jsme natáčeli s tím jedním, s tou jednou rodinou, který jejíž syn byl mentálně postižený, syn byl unesen a byl nucen pracovat jako otrok v cihelně. A ta rodina taky jako neměla peníze na pořádně na tu jeho léčbu. A my jsme, když jsme dokročili, tak jsme té rodině dali taky nějaké peníze, ať prostě mají na zaplacení toho lékaře. Ale to bylo až potom, co jsem to dotočil. Já bych to v životě neudělal předtím, abych prostě toho člověka nějak neovlivnil, nějak mi bude odpovídat, nebo tu rodinu. Ale to, že jsem prostě někomu přispěl na něco, já jsem třeba nějakou dobu nebo párkrát jsem zaplatil třeba školné na vysoké školy tibetským nomádům, kteří prostě jejich rodiny na to neměli, ty děti byly chytré, talentované. Když poslouchám ty vaše zážitky z Číny a když jsem četl tu knížku, tak mě vlastně napadala otázka, proč jste z té země neodjel? Proč jste pokračoval? Víte, co tam byly? To byla kombinace tří věcí, nebo čtyř možná. Já jsem, zaprvé, já jsem z České televize slíbil, když jsem nastupoval, že tam zůstanu minimálně 4 roky a já prostě držím slovo.